За ремен прайски вибер. Другая Майкл Ангел, а третий Эдди Свитч. Чини в остальном сон воспринялоцки нули. Чекай нас. Takže pojďme poctit trošičku, třeba je to urazí, já nevím. Já nevím. Nikdy! Ne, tak to Michal! Michal, ten bude se bagr na výlet. Budeš prčet? Alright! Praktičně vybírám já! Alright!